Dobrý den, krátce, přesně 7 minut po 16. hodině vás zdravíme od mikrofonu diskusního pořadu, jak to vidíte. Patricie Strouhalová už může přivítat naše hosty, kterými pro dnešek jsou Kateřina Jirková, ředitelka odboru nepojistných dávkových systémů Ministerstva práce a sociálních věcí. Vítejte, dobrý den. A také profesor Martin Potůček, vedoucí Centra pro sociální a ekonomické strategie Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy. Vítám i vás, dobrý den. Dobré odpoledne. Naši posluchači už tuší, bavit se budeme a debatovat společně s nimi za chvíli. Budeme o životě na sociálních dávkách. Jaký je život na sociálních dávkách? Jestli pobíráte nějakou a vystačíte se svým rozpočtem, tak právě na to jsme se ptali v anketě a pojďme si ji tedy na začátek naší společné debaty poslechnout. Vystačíte se svým rozpočtem nebo pobíráte nějakou sociální dávku? Vystačím, prostě musím. Myslím, že jsme spíš hospodárnější, ale jako nemáme zas tak nízký platy. Vystačím se svým rozpočtem, nepobírám sociální dávky. Vystačím se svým rozpočtem. Snažím se šetřit, no, a neutrácím víc, než mám. No. Vystačím, tak nějak akorát přesně s manželem. Musím si vystačit se svým rozpočtem, protože žádný dávky nepobírám a nemám na ně nárok. Vystačím, no, jsem zaměstnaná. Vystačím se svým rozpočtem. Jsem maximálně spokojená. Žiju tak, abych vystačila. Ne, jenom důchod mám a je to katastrofální. Žádnou sociální dávku nepobírám, protože se svým rozpočtem vystačím a myslím si, že hodně lidí se svým rozpočtem vystačí a že žádnou sociální dávku nepobírají. To všechno bude. No, protože odcházím ze zaměstnání teď koncem dubna, takže nevím. Můžete se zeptat za měsíc. Paní Jirková, jak to tedy je? Kolik lidí u nás je vůbec v republice závislých na sociálních dávkách? A na nepojistných, já budu mluvit o nepojistných sociálních dávkách, což jsou, předpokládám, ty dávky, které nás tady budou spíš zajímat. To znamená, nebudu mluvit o důchodech, nebudu mluvit o dávkách nemocenského pojištění. A já tady mám zhruba nějaká čísla, která jsem si ještě nechala vyjet teď pro účely vlastně tady toho pořadu. A mám tady počty příjemců, nicméně v současné chvíli z těch čísel, které tady budu uvádět, tak nemůžu říct, kolik lidí, kolik příjemců, respektive domácností, pobírá třeba dvě dávky, tři dávky. To znamená, velmi, velmi složitě bych došla k tomu přesnému číslu, kolik lidí je na kterých dávkách. Obecně nejvíc příjemců u dávky je u dávky rodičovského příspěvku. Pokud bych mluvila o dávkách státní sociální podpory, tak bychom se bavili o nějakých 306 tisících příjemců. Další dávkou, kterou pobírá vlastně největší počet příjemců, tak by byl přídavek na dítě, 462 tisíc příjemců v roce 2012. A potom třeba velmi početné jsou dávky, které jsou směřovány na cílovou skupinu osob se zdravotním znevýhodněním, kdy příspěvek na péči, což je vlastně dávka, která by měla být směřována na to, aby si osoba, která je zdravotně postižená, vlastně uhradila nějaké služby, které by mohly jí pomoct vlastně překonat to zdravotní postižení, tak tady vlastně bychom měli 308 tisíc příjemců. Jinak potom ještě zajímavé číslo možná doplním, pokud by šlo o dávky na pomoci hmotné nouze, což jsou ty dávky, které jsou směřovány k těm sociálně nejslabším, tak v roce 2012 příspěvek na živobytí pobíralo 107 tisíc příjemců, doplatek na bydlení necelých 38 tisíc příjemců, mimořádnou okamžitou pomoc 62 tisíc příjemců, ale to není úplně vypovídající, neboť to je jednorázová dávka. Pane profesore, jak velký sociální problém život na sociálních dávkách představuje? No tak to je ukrutný sociální problém, pokud máme na mysli právě ty dávky, které souvisejí s dorovnáním těch zdrojů, které má jedinec nebo rodina do úrovně životního, popřípadě existenčního minima. Když se podíváme na výši životního minima, tak to teď poskočilo trochu nahoru od 1. ledna, ale činí na osobu, na jedince 3410 korun na měsíc. A to je dávka, představte si, že byste vlastně z této dávky měla žít a zaplatit si všechny svoje výdaje. Ale nedosti na tom. V našem zákoně máme i hladinu takzvaného existenčního minima. To je nižší hladina, na kterou se ta osoba dostane po 6 měsících pobírání toho životního minima, pokud si nenajde nějaký jiný zdroj příjmu, a to činí 2200 korun měsíčně. Takže rozhodně bych to nikomu nepřál, tuto životní zkušenost nabít. Do jaké pasti se lidé
ve společnosti, pokliže jsou závislí a ne řeknu krátkou dobu, tak do jaké se lidé pasti dostávají? No, pojďme se třeba zbavit o těch příčinách. Jednou z hlavních příčin toho, že lidé se dostanou do této situace, je nezaměstnanost. Prostě u nás dnes je 600 tisíc lidí oficiálně nezaměstnaných, dalších 150 vlastně je de facto nezaměstnaných a v okamžiku, kdy nemáte příjem ze zaměstnání a nemáte důchod, tak velmi obtížně zháníte zdroje na živobytí, pokud nejste rentiér. A pak je tady veliká a rostoucí bohužel skupina lidí, kteří se dostali do té dluhové pasti, kteří vlastně si vypůjčili více, než byli posléze schopni splatit, takže jim hrozí, anebo už skutečně na ně dopadla exekuce. A to jsou takové situace, které pak vedou k tomu, že se lidé dostávají skutečně až na to sociální dno. Jsou i jiné důvody, ale tyhle ty dva bych viděl jako nejdůležitější. Jaká jsou vůbec pravidla pro získání a nároku na pobírání těchto dávek? To je velmi složitá, takhle jednoduše to úplně říct nejde, protože kritéria nebo parametry pro získání dávky jsou u každé dávky úplně jiné. Každá dávka by měla reflektovat jinou sociální událost a tou sociální událostí nemusí být zdaleka jenom nízkopříjmovost. U dávek pro osoby třeba zdravotně znevýhodněné nebo postižené vycházíme pravda z toho, že tam sice je nepříznivá situace toho zdravotního znevýhodnění, nicméně zároveň tedy předpokládáme, že toto sebou nese také nízkopříjmovost. Ty dávky na to v těch svých kritériích reagují. U dávek státní sociální podpory mluvila jsem o tom, že nejvíce příjemců bere rodičovský příspěvek. To je dávka, kdy v podstatě jedinou téměř podmínkou k tomu, abyste tuto dávku získala, tak je to, že se vám narodí dítě v současné době. Přičemž to je dávka, která prodělala poměrně zajímavý vývoj v současné době. Vlastně osoba, která má dítě, tak má nárok po určitou dobu na rodičovský příspěvek v celkovém objemu 220 tisíc korun. Přičemž ty podmínky jsou velmi volné, ale nemůžu říct dohromady, jaké jsou podmínky. A když se podíváme na tu hmotnou nouzi? Hmotnou nouzi, tam se bavíme tedy o dávkách příspěvku na živobytí a doplatku na bydlení a mimořádné okamžité pomoci. Mimořádná okamžitá pomoc, začnu s tou v úzovkách nejjednodušší dávkou, to je dávka nenároková, jednorázová. Zákon zná, vyjmenovává vlastně určité skutečnosti, které když nastanou, tak má osoba nárok na tuto jednorázovou pomoc. Může to být nějaká živelná pohroma, ztráta občanského průkazu, můžou to být nějaké skutečnosti, které souvisí s výchovou a vzděláváním dítěte. Doplatek na bydlení potom, tak to je dávka, na kterou má člověk nárok, pokud mu vlastně po zaplacení odůvodněných nákladů na bydlení nezbyde ani ta částka, o které tady mluvil pan profesor, a to je ta částka živobytí. Pak se tam tedy doplácí doplatek na bydlení, plus tam jsou ještě určité jiné parametry té dávky, byť u doplatku na bydlení došlo k určitému rozvolnění, nebo to je dávka, která má reagovat na individuální podmínky velmi pružně. Příspěvek na živobytí, to je opět ta dávka, která reaguje na tu skutečnost, že člověku vlastně nezůstane po zaplacení nákladů ani částka toho živobytí, takže se tam pak navyšuje. Když se podíváme na první přicházející dotazy našich posluchačů, tak jsou to poměrně dlouhé dopisy, které nám posílají a vycházejí ze svých zkušeností nebo zkušeností svých blízkých a v části z nich se opakuje samozřejmě stát tyto dávky umožňuje, nabízí, týká se to lidí, kteří splňují ta daná kritéria a mohou o ně žádat, ale často se tady objevuje i ten názor té druhé věci, že jsou žadatelé, kteří vědomě ty dávky mohou zneužívat a také je zneužívají. No, pokud je o to zneužívání, tak máme i určitá data. Ukazuje se, že ten problém je velmi zveličován, zejména z pravé části politického spektra. Ve skutečnosti těch zneužití je skutečně minimum a tady nechci být ošklivý. Ale kdybych skutečně dal na jednu misku vah ty
ty miliony, řekněme, o které stát skutečně přichází tím zneužitím, a ty stovky milionů, na které my všichni doplácíme kvůli nepromyšleným a často škodlivým reformám z posledních let, které jsme zažívali zejména, ale nejenom na tom rezortu práce a sociálních věcí, tak by se nám to zneužívání veřejných prostředků jevilo v úplně jiném světle. Já bych, pan profesor, já bych vlastně souhlasila s panem profesorem. Tady je pravda, že nejvíce se mluví o zneužívání v oblasti dávek pomoci v hmotné nouzi. Ten objem těch prostředků na dávky pomoci v hmotné nouzi je ročně nějakých 7 miliard 700 milionů korun. To je z hlediska státního rozpočtu poměrně zanedbatelná nebo malá částka. A v rámci tohoto, pokud bychom měli vyčíslit, kde přímo dochází k takzvanému zneužívání, tak to se domnívám, že bychom došli k malé částce. Otázka samozřejmě, jestli bychom to byli schopni úplně přesně zjistit. Mm-hmm. Samozřejmě velmi často se mluvilo třeba o zneužívání, pokud jde o podmínky nároku u osamělých rodičů. Ale já bych jako z odborného hlediska velmi plédovala za to, aby nebyly přijímána opatření, která jsou takzvaně, jakoby, že zvaničkou se vyleje dítě, kdy z důvodu předpokladu toho, že dochází možná k nějakému zneužití, tak se přijme opatření, kterým jsou postiženi třeba osamělí rodiče. No a potom jsou tady takové ty známé příklady těch předražených ubytoven pro sociálně slabé. Jistě, to je zase další veliká slabina našeho sociálního systému, že tady po celou polistopadovou dobu nevznikla koncepce bydlení obecně a sociálního bydlení zvláště. Uvědomme si, že to bydlení je vlastně základní životní potřeba. Já se stydím za český stát, že tady v posledních letech každou zimu umrzá několik desítek bezdomovců. A těch bezdomovců bohužel je stále více a ti vlastně nedosahují na ten základní elementární předpoklad relativně slušného života, a to je slušné bydlení. Je to o to horší, že právě v této neregulované situaci se nacházejí takzvaní podnikatelé, kteří prostřednictvím těch ubytoven vlastně zneužívají právě oni, bych řekl, že zneužívají ty sociální dávky, poněvadž vlastně nutí ty ubytované k tomu, aby vlastně si žádali o ty dávky na úřadech práce, a pak vlastně je o ty dávky víceméně připravují těmi předraženými cenami za ubytování. No a co tedy dělat pro to, co by měl stát tedy paní Jirková udělat pro to, aby ty sociální dávky právě nekončily v těch kapsách těchto, jak pan profesor nazval, podnikatelů, protože když se podíváme na to, jak je ten systém nastaven, tak je nastaven zcela jistě v tomto případě špatně. Mluví se o tom, že dochází k vytváření IGET, stát to stojí ještě mnohem víc a víc peněz. No a tady skutečně doplácíme na to, že nemáme ucelený koncept sociálního bydlení nebo bydlení pro osoby s vyšším prahem dostupnosti bydlení. Je pravda, že Ministerstvo práce a sociálních věcí ve spolupráci s MMR připravuje návrh komplexního řešení, který by měl být v návrhové podobě předložen vládě do června tohoto roku. Pokud jste mluvila o přeplácení ubytoven, tak tady právě přesně tak dochází k tomu, že cílovou skupinou těch podnikatelů s ubytovnami jsou osoby, které se ocitají v hmotné nouzi, jsou to osoby, kteří jsou příjemci doplatku na bydlení. Je pravda, že doplatek na bydlení, já jsem mluvila o tom, že to je dávka, která v sobě zahrnuje poměrně velké možnosti uvážení toho, zda a v jaké výši ta dávka bude vyplacena. Domnívám se, že v současné době by bylo možné nastavit tu dávku tak, aby nedocházelo ve finále k velkým platbám pro poskytovatele ubytoven. Omezením té dávky sociálním šetřením by bylo možné pomáhat vlastně těm klientům v tom, aby si našli jinou formu ubytování. Nicméně tady je prostě jeden problém, a to je ten, že některé lokality nemají pro své klienty náhradní řešení. A v zásadě není kam tyto klienty dát. To znamená, tady je jedno velké riziko, že pokud se sníží ta dávka, a ten zákon to podle mého názoru umožňuje, tak se může krásně stát, že tyto jednotlivci, kteří jsou klienty ubytoven, včetně rodin s dětmi, se mohou ocitnout na ulici v současné chvíli. Pane profesore, jaký vliv má, řekněme, ten podíl lidí závislých na sociálních dávkách, o kterých se bavíme, na tu celkovou společenskou atmosféru toho daného regionu?
Na mém pracovišti na Centru pro sociální a ekonomické strategie nedávno skončil jeden velký výzkumný projekt, který se týkal takzvaných sociálních periferií. A to je přesně ten případ, kdy existují oblasti, obce, ale nakonec i celé regiony, kde je dostupnost zaměstnání minimální a kde právě z tohoto důvodu se stále více lidí dostává do té velmi nepříznivé sociální situace. V zemích, kde to umějí vzít za ten správný konec, tak tam začnou od Adama. Tam začnou hledat zdroje pro zaměstnávání těch lidí, aby lidé dostali to zaměstnání, aby se z té pasti dokázali dostat sami. Kromě toho, a to se dá dělat nejrůznějším způsobem, já už asi 10 let mluvím o tom, že ve všech oblastech by bylo potřeba posílit zdravotní a sociální služby. Jednak proto, poněvadž populace stárne a docela přirozeně těch služeb je třeba stále více. Za druhé, protože to je rovnoměrně rozděleno, ta potřeba na celém území státu. A za třetí, protože to jsou služby, které jsou náročné na lidskou práci. To znamená, že to je přirozený potenciál, který by vlastně řešil několik much jednou ranou. Teď se zeptám zase Kateřiny Jirkové, ředitelky odboru nepojistných dávkových systémů Ministerstva práce a sociálních věcí, jestli podle těch statistik, které jsou k dispozici, jsou tam zpracovány i údaje, které by vypověděly jasně a markantně, jestli do té skupiny, které sociální dávky pobírají, se propadají i příslušníci střední třídy. A záleží, jak budeme definovat střední třídu. A taky nějak definujte. Spíš ano, obecně a řeknu to tak, že ano, stoupá počet klientů v hmotné nouzi a přesouvají se z toho, co obecně vnímáme jako střední třídu. Ale to asi souvisí celkově s ekonomickým vývojem a zvětšováním se rozdílu mezi vysokopříjmovými a nízkopříjmovými. Opravdu ten střed jakoby ubývá. Uh-huh. A jaký, řekněme, velký podíl těch příjemců sociálních dávek je v té dané společnosti ještě, když to řeknu velmi zjednodušeně a velmi ošklivě, normální? A kdy už to začíná pro tu společnost generovat nejrůznější problémy? Tak to je těžká otázka, na kterou asi není jednoduchá odpověď, ale to není výmluva. Já bych začal u dětí. Dlouhodobě bude prosperovat ta společnost, která vlastně všem dětem vytvoří relativně příznivé podmínky pro jejich rozvoj. A nejde jenom tedy o tu školní docházku jako takovou, ale jde třeba i o zájmové aktivity, jde o vlastně vyrovnaný život, pokud možno úplné rodině. A tohle všechno je u nás velmi, velmi zanedbáno a stát se na tom bohužel podílel a podílí také tím, že od listopadu 1989 výrazně, ale výrazně poklesla podpora rodinám s dětmi. Když se podíváte na statistiku výše přídavků na děti, tak ještě v roce 2006 bylo vypláceno něco přes 11 miliard korun a už v roce 2011, já bohužel data za poslední rok nemám, třeba kolegyně z ministerstva bude mít čerstvější data, to pokleslo na méně než 4 miliardy. A to jsou vlastně prostředky, které jdou přímo dětem a které vytvářejí skutečně budoucnost toho národa. A zrovna tak sociální příplatek, který hodně směřoval k matkám samoživitelkám. Které promiňte, že vám do toho vstoupím, ale zajímá mě jedna věc. Jestli se tady z těch čísel dá vyčíst to, že vstoupá rozvodovost, když se ta rodina rozvede a matka zůstane tedy co by samoživitelka. Znamená to pro tu rodinu, pro to dítě v té neúplné rodině větší riziko, že bude žít v chudobě? Dozajista, jednoznačně.
Jednoznačně mnohé z těch neúplných rodin, tam otec vlastně neplní svoji roli i výchovnou, i tu výživovou vůbec. Je mnoho matek samoživitelek, které nikdy žádné alimenty neviděly. A jak jsem uvedl, i stát se vlastně o tyto neúplné rodiny stará stále méně z hlediska podmínek dětí, které v těchto rodinách vyrůstají. A jak velký handicap právě pro ten další život těchto dětí představuje ten fakt, že na svět přišli do rodiny, která je závislá na sociálních dávkách? No, obrovský, a samozřejmě můžeme to brát tak také, že každá mince má dvě strany, že vlastně žijí v náročnějším prostředí a že se v náročnějším prostředí musí více připravovat pro život, ale pro děti, myslím si, to platí spíše výjimečně. Děti potřebují stimulující prostředí, potřebují vzory, chování, a tam, kde schází otec, tak tam třeba pro ty chlapce schází jakýsi model chování, který oni třeba potom už v dalším životě těžko dohánějí. Děti, které se nedostanou třeba se svými spolužáky na zimní kurz na lyže, poněvadž maminka na to prostě nemá, jsou zase v tom dětském kolektivu vylučovány, ještě jako vlastně nedospělé, takže tyhle ty negativní životní situace obrovským způsobem podmiňují handicapy, se kterými pak už se velmi obtížně v dospělém věku vyrovnávají. Na slova profesora Martina Potůčka teď naváže Kateřina Jirková z Ministerstva práce a sociálních věcí, prosím. Pokud jde o ten počet příjemců, já se opravdu vrátím úplně k té otázce, který je akceptovatelný pro společnost, tak ono to je o tom, jaký koncept solidarity vlastně ta společnost vezme za svůj a který je schopna v rámci redistribuce vlastně příjmů a výdajů a opravdu akceptovat. No a existuje tady hranice solidarity? To je prostě otázka. V současné době je takovou chráněnou skupinou, vcelku asi logicky, skupina osob zdravotně znevýhodněných a hlavně také skupina osob seniorů, protože třeba příspěvek na péči, což je dávka, kterou primárně vnímáme jako dávku pro osoby se zdravotním postižením, tak fakticky převážný počet příjemců jsou osoby, které jsou 65+, to znamená, to je vlastně dávka pro seniory a je to dávka, která je z hlediska rozpočtu jedna jakoby z nejdražších. Náklady jsou přes 18 miliard ročně. Jinak pokud jde o rodiny s dětmi, tak myslím si, že v rámci solidarity je velmi zajímavý koncept, který ale není podle mě zase tak moc diskutován. Tak je koncept vůbec solidarity bezdětných s rodinami s dětmi, protože rodiny s dětmi to jsou ty, kteří vzhledem k demografickému vývoji ponesou břímě nákladů této společnosti po všech stránkách. A otázka, jestli jim to je saturováno. Mm-hmm. Dotaz další od našeho posluchače, který napsal: lži, lži a jenom lži, jsem plně invalidní důchodce a po zaplacení nájmu a tak dále mi na jídlo měsíčně zbývá 600 korun a nepomůže nikdo. Několik vykřičníků. Tak, primárně tady vlastně tazatel, úplně obecně neznám jeho konkrétní situaci, tak vycházím z toho, na jaké dávky nepojistné by mohly být nárok. Vycházím z toho, že tady má nárok na invalidní důchod, pravděpodobně. A podle toho, jak vysoký je ten invalidní důchod, tak by se vlastně zjišťovalo, zda má nárok přijít na příspěvek na živobytí, případně příspěvek na bydlení nebo doplatek na bydlení. To, co se velmi často stává, plus tedy dávky pro osoby se zdravotním postižením, tady samozřejmě došlo ještě ke změně posuzování, mohlo se stát, že konkrétně tazatel vypadl z těch kritérií, které jsou nutné pro přiznání nároku. Obecně, co se často stává jako problém, tak je, že osoby ztratí nárok na příspěvek na bydlení. A z toho důvodu, což je dávka, která jim velice výrazně může pomoci s náklady na bydlení, které jsou vysoké a poměrně efektivně, z toho důvodu, že třeba bydlí v nějaké nestandardní formě, že nebydlí v nájemní formě bydlení nebo ve vlastnické formě bydlení a potom dosáhne třeba jenom na doplatek na bydlení, který už jakoby mu ty náklady na bydlení tolik nesaturuje. To mě tak jakoby obecně napadá. Mm-hmm. Další dotazy, tak k těm se dostaneme zase za malou chvíli po písničce. Můžete psát, můžete telefonovat. Dvojka je tu pro vás.
Posloucháte diskusní pořad Jak to vidíte? Své dotazy nám můžete posílat na e-mail jaktovidite@rozhlas.cz nebo volat na telefon 22 155 24 24 nebo 22 155 25 25. A nebo nám můžete napsat SMSku ve tvaru R2 mezera JTV mezera a text dotazu na číslo 90 777 04. Cena jedné SMS zprávy je 4 koruny. Službu poskytuje ATS Praha. Kateřina Jirková, ředitelka odboru nepojistných dávkových systémů Ministerstva práce a sociálních věcí a spolu s ní profesor Martin Potůček, vedoucí Centra pro sociální a ekonomické strategie Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy, budou teď odpovídat čistě na vaše dotazy. První volající je v našem vysílání. Dobrý den, zdravíme vás a můžete položit svůj dotaz, prosím. Dobrý den, tady Pavel už Snětlici, já bych spíš měl připomínku, respektive bych vám chtěl sdělit svůj takový příběh. Pracoval jsem zhruba 18 let v podniku akciová společnost Perla. Několik nezodpovědných jedinců typu krachu. Jsem už třetí rok pracovníků. Ze začátku jsem si, nebo můžu si vydělat až 4 tisíce měsíčně. Teďka už teď to jsou, co se dostal teďka pracák, tak už si nemůžu vydělat. Já vás přeruším. Ano, já vás chci nechat dopovědět, ale ta technická kvalita telefonického spojení je velmi špatná. Jestliže voláte z mobilního telefonu, udělejte krůček na jednu či na druhou stranu, ten signál třeba bude lepší. Už je to lepší. Je to, ano, zkuste. Tak jo. Krátká, dobře, přestože si vydělám tak jakoby 4 tisíce, přesto musím chodit každý měsíc na městský úřad postupně žebrat, aby mě doplatili do životního minima. Prostě vás pěkně, kde jsme se to dostali. Přestože mám snahu si sednat práci, neseženu, jelikož už jsem v tom nejlepším věku. My vám rozumíme. Takže to je můj takový příběh. A nejsem určitě sám. Nejste sám, protože i několik posluchačů, kteří se zapojilo do naší debaty a přes internet nám posílají svoje dotazy, tak jsou to otázky velmi podobné. Pan profesor Martin Potůček přikivuje hlavou, tak prosím odpovězte. No já nevím, možná, že tady kolegyně z Ministerstva práce by odpověděla lépe, ale když jste mě vyvolala, ten sociální systém se jakoby stává stále méně přivětivý pro občany, kteří jej mohou a mají právo využívat. Stále více tam nalézáme různých zpřísnění, kontrol. Nechci uvádět ty poslední dva případy, které naštěstí z toho systému vypadly, to znamená veřejnou službu, která vlastně, aby člověk vůbec tu dávku dostal, tak byl nucen pracovat, což bylo shledáno jako protiústavní, a pak ten systém DONES, který trochu připomíná to, o čem pan Pavel mluví, to znamená, že nezaměstnaní byli nuceni se hlásit na poštách jenom proto, aby úřad měl jistotu, že si náhodou nepřivydělávají na černo někde bokem. Tady tenhle ten systém naštěstí snad od září tohoto roku bude také zrušen na popud ombudsmana. Takže ano, pane Pavle, cítím s vámi, myslím si, že to není dobrý přístup. Tento přístup, který z každého člověka v sociálně tíživé situaci dělá potenciálního podvodníka. V podstatě i něco podobného nám napsal Jiří Klas, který má velmi podobný životní příběh jako pan posluchač. On píše, že se snaží najít práci ve svých 47 letech a přestože je plný síly a chce pracovat, tak je stále odmítán a právě i on popisuje vlastně ten mechanismus toho ponižování a lidské degradace, kdy tedy musí chodit a žádat o ty dávky. Ono to souvisí právě s tím, že toto jsou dávky, které jsou v systému pomoci hmotné nouze, což tedy má být pomoc těm nízkopříjmovým skupinám opravdu. Na druhou stranu, jakoby tento systém má být velmi pružný, má být uspůsoben tomu, aby měsíčně byl schopen přehodnocovat nároky i v tom smyslu směrem ke zvýšení. A tady trošku proti sobě stojí požadavek na cílenost, zejména těch dávek pomoci hmotné nouzi, což je vlastně takový ten politický cíl zvýšit zvýšenost a efektivitu využití.
používání těchto dávek proti diskomfortu lidí, kteří opravdu se nezaviněně dostali do nepříznivé sociální situace. Vítáme vás v našem vysílání. Dobrý den. Máte-li tedy dotaz, dobrý den, můžete ho položit. Dobrý den. Tady dá se z Jihlavy. Ano. A já bych měla takový dotaz. Halejte, já si žiju v manželství s manželem 7 let. Třikrát jsem obdověla mezi tím. A chci říct tohle. Beru 8481 třetí stupeň invalidity. Manžel je taky invalidní. A má těžké postižení po operaci zad. A já jsem na vozejku, mám toaletní židli, jo, teď jsem po operaci očí v lednu, opět nevidím po měsíci a chtěla jsem říct tohle, že manžel nemá nárok na invalidní důchod, i když invalidní je, jo, protože mu chybí roka 60 dnů nějak, protože byl na úřadě práce a už se nepočítali ty dávky jako mě třeba. Já vás zastavím, my se bavíme o těch nepojistných dávkových systémech, tak se obávám, že paní Jirková, jelikož je tedy z odboru těch nepojistných dávkových systémů, pod které tedy důchody nespadají, asi nebude umět odpovědět. No, chci říct, že teda žijeme s manželem za 400 měsíčně, oba, jako dospělí lidé. Jo, mě je 62, manželovi 57 bude, nebo 56 letos teda, a je to teda ubohý. Třetí mám byt, třetí kategorie, kde platím skoro 4000, a teď ale nepočítáte do toho léky, že jo? Ano, protože rozumím on vám. Má 3 lékaři, já 7 lékařů, beru léky a musím to brát, mám silnou cukrovku a za 400 se žít nedá, ani Kristu to neuživíte, jo? My vám děkujeme, že jste zavolala do naší debaty, paní Jirková, tak když se tedy podíváme na ten příběh manželů paní Dáši z Jihlavy a jejího invalidního manžela. Tady zase mám omezené informace, nicméně ta zatelka zmínila, že má třetí stupeň, teď nevím, závislosti invalidity. Vycházím z toho, že pokud by to byla osoba, která by mohla žádat o příspěvek na péči, tak by tedy byla posouzena to postižení. Nemohu samozřejmě takhle odhadnout, nicméně ta částka, připadlo mi tam, že tam je třetí stupeň závislosti na příspěvek na péči, což teda by bylo 8 tisíc. Příspěvek na péči by mohl pobírat tedy i manžel klientky. Zase nedokážu odhadnout, v jakém stupni. Tak co byste jí poradila teď? Mohlo by to být. No jenom vycházím z toho, jaká ve finále může být ta dávka. Ona říkala, že žije za 400 korun že jim měsíčně. Zůstane 400 korun pokud by, měsíčně. Pokud by byla příjemcem příspěvku na péči v těch vyšších stupních, tak to jsou poměrně vysoké částky, které se tam vyplácí. Je to vlastně v třetím stupni 8 tisíc. Na koho by se tedy měla obrátit, dohromady 16 tisíc. Na úřad práce. Doporučuji obrátit se na úřad práce, kde by měli poskytnout základní sociální poradenství v oblasti dávek, kde by vlastně mohli paní poskytnout informace o tom, na jaké všechny dávky by mohla mít nárok a o co všechno si může požádat, protože mně přijde, že tam by opravdu mohla třeba na nějakou dávku pomoc dosáhnout. Další volající, dobrý den. Dobrý den, tady posluchačka Střední Čechy. Měla bych takovýhle dotaz. Prosím vás pěkně, mohl by mi někdo vysvětlit, když jsem šla o 2 roky dřív do důchodu, ohledně teda manželovýho zdraví, proč je tam stále ještě omezený výdělek, že je tam pouze 300 hodin za rok a 2500 hrubýho si můžu vydělat, když už mi stejně po těch 2 letech nikdo do smrti ten rozdíl, o který jsem přišla, to je téměř 1000 korun, nedoplatí. Děkuji pěkně za odpověď, nashledanou. Ano, také děkujeme za dotaz. My se bavíme zejména tady o těch nepojistných dávkových systémech, kam důchody jako takové nespadají. Tak paní Jirková, nepadá to do vaší gesce. Bohužel toto není úplně možné. Bylo by dobré tedy, kdyby posluchači zavolali na ministerstvo práce. Určitě tam poskytneme odpověď, není problém. Když se teď obecně zase zeptám vás, pane profesore, ona už to tady zmínila paní Jirková a z těch dotazů, ať už které chodí tedy prostřednictvím naší e-mailové adresy, které tady čteme nebo slyšíme, tak vlastně slyšíme, že se zvyšují ty rozdíly vlastně v příjmech obyvatelstva. Ona, paní Jirková, mluvila o tom, že vlastně se jaksi i ta střední třída propadá. To znamená, že můžeme mluvit o tom, že výhledově třeba u nás ta střední třída úplně zmizí? Tak to se dá těžko takhle jednoznačně říci, co je
Pravda dozajista je, že právě ta střední příjmová kategorie, ať už mírně nad nebo mírně pod středně příjmová, se zmenšuje. Malinká část z těchto osob se dostává do těch vyšších a vysokých příjmových kategorií a naprostá většina se blíží už té hranici chudoby. My tady neustále slýcháme, že vlastně se můžeme pyšnit tím, že jsme v Evropské unii zemí s nejnižším výskytem chudoby. Jak ale... na tom tady jsme? No, ono je to složitější, poněvadž ta chudoba se měří mnoha různými ukazateli, žádný není úplně vypovídající, ale právě ten ukazatel, na který poukazují ti komentátoři, kteří se pyšní tou nízkou úrovní chudoby, ten vlastně o chudobě vypovídá jenom málo a nepřímo. Ten vypovídá více o tom, jak efektivní je sociální systém v přerozdělování, v tom, aby se právě co nejméně lidí dostávalo do těch tíživých sociálních situací, ale na srovnání mezi zeměmi se prostě nehodí. A ty další údaje a ty další ukazatele jsou poměrně jednoznačné. My máme dnes jeden z nejnižších minimálních platů definovaný, těch 8 000 korun měsíčně. My máme přes 2/3 příjmů pod průměrným příjmem, takže to jsou právě ty kategorie osob, kteří, i když jsou třeba z oba dva v rodině zaměstnání, tak je otázka, jestli je možné je vůbec zařadit ještě do té střední třídy. Jsou země, které to dokážou řešit, tady ten problém, ale je jich málo, to je pravda, a nacházejí se zejména na severu Evropy. Chtělo by to robustní sociální systém přerozdělování, na kterém by v dlouhodobé perspektivě vydělali všichni, nejenom ti, kteří by dostávali více těch zdrojů, než dostávají dnes. Na našich linkách vysílání debaty, jak to vidíte, vítáme dalšího posluchače. Dobrý den. Dobrý den. Můžete se ptát, slyšíme vás dobře. Severní Česi. Poslucháč, který je několik let bez zaměstnání, ač teda úpěnlivě hledá. Prosím vás, mám takový problém. Pani, mladá paní zřejmě je tam asi docela dobře fungovaně a osvědčeně nějakým způsobem vycvičená v úvozovkách, tak aby mluvila to, co stát zajišťuje. Stát nezajišťuje, co se týká sociální problematiky, vůbec nic. Prostě to těm lidem hodí na hřeb, ať se ty lidi nějakým způsobem starají v sociální oblasti, jak můžou. Mám takový problém. Stát rozděluje, co se týká toho, kdo je bez zaměstnání, jestli má nějakou společnou domácnost, či nikoli. Můj otec je 85 let, své si odpracoval a svůj důchod by mu byl vyměřen. Nevidím důvod, proč stát poukazuje na to, že máme společnou domácnost a jemu snižuje úroveň živobytí na úkor mě, a vlastně ten stát vůbec nic neřeší. Můžete mi odpovědět, se počítá životní minimum, se počítá společná domácnost. Ano. Ano. A proč to tak je? Kdo to takhle zavinil a proč někdo nebyl trestán? Odpovíme vám, tak paní Kateřina Jirková. Zřejmě, ta zatel zřejmě mluví o společně posuzovaných osobách, což je institut, který vstupuje do nároku na dávky, na nepojistné dávky. Ten účel je jednoduchý. Vychází se z toho, že pokud spolu nějaké osoby trvale žijí, takže společně hradí náklad na domácnost a disponují do jisté míry společnými příjmy. A proto pro účely vlastně dávek se tyto příjmy spojí a vychází se z toho, jaké jsou příjmy na domácnost, nikoliv na jednotlivce. Mm-hmm. Další volající, dobrý den. Slyšíme vás, můžete se ptát, dobrý den. No, dobrý den. Prosím vás pěkně, po roce 1989 nám Západ záviděl, jak tady máme úžasně na úrovni sociální zajištění našich občanů. Potom se to všechno najednou zrušilo, nyní se to dává dohromady
a přitom na těch úřadech by mohli někdy lidem pomoci, ale neudělají to buď z neznalosti, anebo z nedbalosti, anebo nevím ještě z jakých důvodů, na to by se mělo správně dohlédnout. Lidé si na to velice stěžují a říkají mi to osobně. Děkuji za odpověď. Naschledanou. Ano, také děkujeme. Mně nezbývá, než s paní, která se nepředstavila, souhlasit, poněvadž s porovnání s jinými zeměmi je patrné, že kapacita sociální práce a sociálního poradenství je u nás naprosto nedostatečná a bohužel těmi posledními změnami, tím, že vlastně kompetence za výplaty dávek přešly z městských a obecních úřadů na úřady práce, tato agenda dostává ještě více na frak. Jinými slovy řečeno, kdyby bylo dostatek kompetentních úředníků, kteří by měli čas si s lidmi povykládat o jejich problémech, často by to ani nemuselo být řešeno nějakou novou dávkou. Ale a proč není skutečně dostatek kompetentních úředníků? Moje vysvětlení je takové, že žijeme pořád pod vlivem takové představy, že pokud se lidé dostali do nepříznivé životní situace sociální, takže si za to mohou sami. A že pokud si za to mohou sami, tak se z toho taky sami musí umět dostat. A to samozřejmě platí jenom, neplatí to obecně a neplatí to ve většině případů. A jaké je vaše vysvětlení, paní Jirková? V zásadě jde o to, že se sociální reformou přišla vlastně na úřady práce poměrně široká agenda. Oni v tuto chvíli, kromě agendy zaměstnanosti, tak jsou zodpovědní ještě za široké spektrum vyplácení právě těch nepojistných sociálních dávek. Měli by poskytovat sociální poradenství, měli by spolupracovat se sociálními pracovníky na obcích, řešit sociální šetření pro účely dávek pomoci hmotné nouzi, které to předpokládají a z hlediska administrativy a náročnosti jsou velice složité. A je pravda, že pravděpodobně ty kapacity nejsou dostatečné. Dobře, další volající, prosím. Dobrý den, tady je posluchačka z Prahy. Já bych k tomu chtěla říct, že vyřizování sociálních dávek je mnohem horší než třeba návštěva zubaře. Opravdu, že jo, jako sociální šetření u vás doma si myslím, že se je srovnatelní s domovní prohlídkou. Na mě by zajímalo, kdo zodpovídá, já jsem si opravdu nikde nedostěžovala, kdo zodpovídá za tyhle ty postupy. Já skutečně, jako i třeba když si to vyřizujete, tak ten nucená o svých věcech mluvit před druhou úřednicí a před druhým klientem, který se nalézá v té samé kanceláři. A oni se odvolávají na otázku bezpečnosti. Já si myslím, kdyby se ty úřednice chovaly vstřícně a slušně, tak by se nemuseli o svoji bezpečnost bát. Děkuju, naschledanou. Také děkujeme, naschledanou. Paní Jirková, prosím. To, o čem ta totálka mluví, tak to jsou asi takzvané měkké kompetence sociálních pracovnic, jedno věc, nebo sociálních pracovníků, do jaké míry, na jedné straně je to vlastně o tom, jak jsou věcně znalí těch předpisů, na druhé straně je to čistě o tom lidském přístupu a jednání, kdy na druhou stranu musím se zastat asi sociálních pracovníků, oni velice často jsou jakoby primárně napadání třeba ze strany klientů za to, že podle představ klientů ten systém nefunguje tak, jak má. Takže a paní se ptala jasně, kdo zodpovídá za ty postupy? Pokud jde o metodické vedení, tak tady by mělo tuto činnost vlastně realizuje Ministerstvo práce a sociálních věcí. Pokud jde o měkké kompetence, tak to je něco, co bychom rádi ještě zlepšili a nějakým způsobem bychom se snažili proškolit sociální pracovníky. Samozřejmě souvisí to ale vůbec s celkovým množstvím agendy, kterou lidé vykonávají. Takže pokud nebyla spokojená, tak by měla... Pokud nebyla ta zatelka spokojená s vyřízením její věci, tak by se měla obrátit na vlastně ředitele krajské pobočky úřadu práce nebo na ředitele kontaktního pracoviště úřadu práce. Posluchačka z Drahana nám napsala, že její dotaz míří na problematiku příspěvku na mobilitu. Píše, že podmínkou je, že žadatel musí být držitelem průkazu ZTP a nárok na průkaz je posuzován stejně jako nárok na příspěvek na péči. Znamená to tedy, že pokud je přiznán ZTP, může si zažádat i o příspěvek na péči v druhém stupni a nebo je přiznán automaticky. Tak. A pokud jste posouzení pro příspěvek na mobilitu v ZTP,
tak vám vlastně, nebo takhle, pokud tam je provazba mezi dvěma dávkami, příspěvek na péči, příspěvek na mobilitu a průkaz osoby se zdravotním postižením. Přičem v současné době je to všechno navázáno na stejný způsob posuzování, nicméně v závislosti na tom, jak ta oprávněná osoba žádá, tak od toho se odvíjí nároky. Ne vždycky je to tak spojené, že vám třeba z průkazu přísluší příspěvek na mobilitu a tak dále. Pokud by ta zatelka požádala o příspěvek na péči a byl jí přiznán ve druhém stupni, to je to vlastně ve druhém stupni závislosti, tak by automaticky náležel nárok na ZTP průkaz. A pokud by jí byl přiznán příspěvek na mobilitu, získala by zároveň nárok na ZTP, tam je to provázáno. Uhum. Další dotaz, Miroslav Honzek z Ostravy, doufám, že jsem to přečetla dobře, nám přeje pěkné odpoledne i všem našim diskusním přispěvatelům a píše, moc ta diskuse povzbuzující není, je to jenom ukázka toho, že tahle vláda a vůbec stát na občany nemyslí, takže až skončí a kéž to bude co nejdříve, píše, tak to bude hodně práce tohle všechno napravit. Já tu naší debatu v té poslední závěrečné minutě, pane profesore, skončím tím, jak se vlastně díváte na současnou společnost, protože někteří sociologové srovnávají tu dnešní dobu s poslední fází Říma před jeho pádem. Tak co vy na to? No tak na to vám neodpovím, neodvážím se odpovědět, ale naprosto souhlasím s panem Miroslavem Honzekem v tom, že napravovat takové ty nedomyšlenosti, anebo dokonce i nefunkční počiny, nemluvě o těch kriminálních, které se teď v poslední době v celé té oblasti vyrojily, bude obtížné, ale pokud bude politická vůle, ale tu bude potřeba nalézt napříč politickým spektrem, tak to je možné. Profesor Martin Potůček z Centra pro sociální a ekonomické strategie Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy a také ředitelka odboru nepojistných dávkových systémů Ministerstva práce a sociálních věcí Kateřina Jirková byly dnešními diskutéry společně s vámi na dvojce. Jak to vidíte, od mikrofonu se loučí a za vaše dotazy děkuje Patricie Strouhalová. Naslyšenou. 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 Naslyšenou.